Tak schválně, dneska si pokecáme o začátku školního roku, což normálně by asi bylo trochu jako více vzrušující, nebo mohla, mohli bychom mluvit o mnoha různých tématech, ale dneska můžeme mluvit v rámci začátku školního roku v podstatě jen o covidu, protože to je to, čím se to nese, protože no, když začne školní rok, většinou se jedná pouze o nějakou jednu hodinu, kde se řeknou nějaký základy, dostanou rozvrhy a tak dále a následně, následně prakticky nic. Ovšem, tento, tento, rok to máme speciální tím, že jsou ještě testy na COVID. A minulý, minulý, rok bylo vlastně nebylo něco podobného. My jsme to měli, my jsme ještě nahnali prostě děti do tříd úplně v pohodě. Žádné testy nebyly. Testy přišly až potom vlastně v rámci návratu. Takže, takže to je první rok, kdy prostě se na začátku roku testuje. No, co z toho, co z tohohle toho vypadlo? No, vypadlo z toho, že většina testovaných žáků překvapivě nemá covid. Jako překvapivě to říkám samozřejmě sarkasticky, je jasný, že většina nebude mít covid. Jenom jako z důvodu toho, že když vezmeme, když vezmeme momentální čísla a je nepravděpodobný, že by prostě se, se odhalilo najednou prostě, že každý druhý dítě má covid. Pokud by se odhalilo, že každý druhý dítě má covid, tak by to znamenalo, že covid je absolutně totálně neškodný. Protože pokud by každý dítě, jako každý druhý dítě mělo COVID, tak a nevšimli jsme si toho žádným způsobem a nebyli to schopní pořádně ani přenést na většinu populace, tak jak by to fakt jako znamenalo, že to vůbec nic neznamená. Jako, že, že ten COVID samotný nemá žádný efekt. Ovšem, když máme tedy máme jako čísla taková, jaká máme, s testováním, kdy můžeme klidně počítat, že ty čísla můžou být jako pětinásobný, desetinásobný na základě toho, že u mnoha lidí se to nějak neprojeví, takže vlastně nemusí to pořádně vědět, jiní lidi prostě zůstanou doma a nepůjdou se nikdy testovat, i když předpokládají, že mají COVID, protože se něco projevilo, ale prostě můžeme předpokládat, že ta šance v tuhle tu chvíli nějakým způsobem to roznést je docela, docela malá, takže pravděpodobně to nebudou mít ani ty děti. Ovšem, se zahájím prostě škol, tahle ta šance naopak roste. Takže můžeme docela jednoduše předpovídat stále, že ta čísla půjdou nějakým způsobem nahoru. V současné chvíli však není úplně překvapení, že hodně lidí teda pozitivní výsledky nebo hodně dětí ty pozitivní výsledky nemá. A výjimkou je tady tuším článek o jedné škole v Rokycanech, které odhalily 23 pozitivních dětí, přitom tuším, že v jedné třídě jich bylo 6, a takže to už je jako docela dost, byly otestovaný opakovaně a následně museli být poslaný teda na PCR testy, aby se potvrdilo tohleto. Takže jako už ten, už samozřejmě ten, ten antigenní test jako ukázal tu pozitivitu dvakrát za sebou ale ten PCR test by to měl jako doklepat a dá se předpokládat, že takováhle třída pravděpodobně půjde do karantény celá. Pokud, pokud v jiných třídách, když bylo jako odhaleno uh, nějaký, nějaká přítomnost, teda nějaká přítomnost covidu a uh, u jednoho žáka prostě ve třídě, tak, tak jelikož šlo úpln, úplný začátek školního roku, nedávalo smysl dávat celou třídu do karantény, když tam prakticky nebyl žádný kontakt. Ovšem, a to je jako důležitá věc, uh, tohle platí prakticky jenom dneska. Jo, to, to znamená, že když začal ten nový rok a tak jako solo, solo žáci, uh, solo žáci nemus, můžou být teda poslaný, poslaný uh, teda samostatně, nemusí, nemusí, s tím jít celá ta třída, ale když půjde o to, když půjde o, když bude následně o uh, případy testování později, když budou o to, to testování později, tak tam se to zase může projevit tím způsobem, že už, uh, že už jako měli potenciál nakazit. Jednoduše řečeno, pokud budou testovaný ve středu, ve středu se nakazí, ve středu se nakazí zároveň jako někde a potom stráví prostě další, další, prostě dva dny do dalšího testování, tak tam, jsou, tak tam je minimálně jeden den, kdy mají šanci nakazit ostatní žáky. A takže v tu chvíli, nebo další, další nazvěme, nazvěme jenom, žáky, ale zároveň i ty, jak se, jak se takovýmhle lidem říká, další studenty. A takže v tomhletom případě v tomhletom případě půjdou teda taky do toho, taky půjdou do by mohlo jít jako celá třída do karantény bude opakovaně testovaná nebo minimálně pod nějakým jako větším, větším drobnohledem. A co ještě dál bych tady jako řekl k tomu návratu do škol, tady je potom rozhovor ohledně střední lesnické školy a ta střední lesnická, lesnická škola to má docela zajímavý už jenom kvůli tomu, že to je střední škola, takže to znamená, že by se dalo říct, že mnohem víc studentů může mít očkování, přičemž 30% studentů očkování má a ty další mají také očkování, mnoho z nich má očkování, ale ještě neuplynulo těch 14 dní po té druhé dávce. To znamená, že stále jako čekají, až to přijde a někteří studenti s tím, že se jim prostě jako očkovat vážně nechce, takže prohlásili, že se asi jako fakt nechají očkovat, protože testovat se jim nechce, takže prohlásili, že se asi nechají nechají skutečně jako očkovat, protože ten voser jim za to nestojí. Někteří studenti se vyjadřují, vyjadřují docela docela negativně ohledně očkování, vidí v tom jako potenciál, protože že a věci nejsou, nejsou, pořádně známý, nebo oni, oni to neví a oni se v tuhle tu chvíli obávají a dokonce tady jeden právě říká, že, bych chtěl, že by si tedy měl asi sehnat nějaký fakta, a, takže tady bych asi možná třeba doporučil fakta vítězí od Patrika Kořenáře, tam by, mohl, tam by se mohl, dozvědět mnoho různých, mnoho různých faktů a podle toho se jako pořádně rozhodnout. Jinak z celé stěny školy podle všeho a očkování i testování odmítá pouze jedna osoba, je to jedna studentka, která si tedy vyjednala nějaký speciální studijní plán, který by jí měl umožnit, teda, že, se, že, nebude muset chodit mezi ostatní. Ještě bych, mohl, ještě bych mohl říct, že vlastně děti, které se nechtějí nechávat testovat, ve škole, jako ze základní školy, tak akorát mají povinnost nosit tedy celý, celý den respirátor nebo nanoroušku a následně nesmí sportovat ve škole a zároveň nesmí zpívat a co se týče konzumace jídla, tak musí, být, musí konzumovat jídlo jako u jiného stolu než zpětek žáků. A takže tady, tady v tomto případě jsou takhle jako odděleni, odděleni, od ostatních, ale opět, jak se, jak tady z těch vyjádření, jak se zdá, že prostě buď jako děcka buď jsou o a nebo prostě jsou, nebo prostě jako mají ty testy a nic, nic, se extrémně nehrotí ve skutečnosti, minimálně v těch školách, které jsou zmiňované v těchto těch článcích, což popravdě je docela jako dost škol, jako tady, tady, je zmíněný, ovšem není to nějaký vyčerpávající list veškerých škol v České republice. co bych dál ale řekl, a to jsou další jako zprávy z České republiky, protože ještě pravděpodobně budu mít video, které bude mluvit o zprávách ze zahraničí, protože se za jeden den stalo v covidu docela dost, tak je, že jsme podle všeho opět best in covid. Best in COVID, což je absolutně stupidní hláška, s kterou přišel 31. srpna 2020 Andrej Babiš, tak, tak jako tahle ta totálně stupidní hláška měla říct, že my jsme prostě zvládli nejlépe COVID na celém světě. Což v podstatě jako nebyl, Nebyla pravda. Už jenom kvůli tomu, že třeba Jižní Korea dokázala ty věci vyřešit v podstatě lépe, i když je v podstatě blíže Číně a vyskytl se u nich případ vlastně ve stejnou dobu, jako třeba ve Spojených státech a tak dále, takže dokázali mnohem lépe tomu stát, dokázali trasovat, dokázali zajistit svým občanům veškeré prostředky a tak dále a omezit to na nějaké jako lokál, lokální lockdowny, když to my jsme udělali totální jako lockdown a měli jsme sice jako nízký, nízký, počet těch nakažených, ale stále to nebylo ani náhodou best in covid. Co bylo myšleno teda i jako ten Babiš, tak myslel, já, já mám pocit, že myslel teda best in covid na světě, ale potom, to, potom teda tvrdil, že to myslel jako v rámci té vyšegrádské čtyřky a vyšegrádské čtyřky a Uh, takže jako bestinkovit, takže myslím si, že všichni tam jsou jako bestinkovit. Já si nejsem úplně jistý, co, co, přesně tímhle tím myslel. Každopádně tím myslel totální blbosti. Uh, to, co, to, co, je ale důležitý, je, že tohle to zopakoval. Uh, zopakoval to způsobem, že teďka, teďka, vyráží právě na ten summit znovu a v podstatě, v podstatě říká, že opět jsme best in COVID. Ale jako best in covid je docela zavádějící, protože co tím je myšleno je, že momentálně u nás jako nepřichází v tuhle chvíli ta čtvrtá vlna. Jo, což mimochodem čtvrtá vlna, tohle to je první vlna, tohle to je druhá vlna a tohle to je třetí vlna, evidentně. Což bych to skoro nazval, že my, jestli něco, tak my bychom měli mít pátou vlnu, jako v současné chvíli. Jo, protože my jsme těch vln prodělali docela dost, tak si můžete všimnout. A co on, co on teda říká, jako že momentálně my nemáme tu čtvrtou vlnu a proto jsme prostě bez in covid. Což je docela, docela jako, takhle to nefunguje. V první řadě naše země byla prakticky promořená z velké části. Jako, nebo minimálně krapet byla promořená. Takže tohle to neznamená nic tohle to fakt jako neznamená absolutně nic, že náš, náš best in covid je takovýhle. A takže to, že máme teďka nízká čísla, je hlavně kvůli tomu, že jsme si prošli jako takovým malým peklem. Další věc, měli jsme nejdelší lockdown na celém světě, největší, největší uzavření, největší uzavření škol, jo, jako všude kompletně, a měli jsme, měli jsme, další, další hromadu skvělých, krásných věcí. A samozřejmě je to množství smrtí, jsme čtvrtý nejhorší na světě jsme čtvrtý nejhorší na světě a jako co, co s tím v tuhle chvíli. Takže jako Tady v tomto případě je to prostě jako fakt, fakt tragický a říct, že jsme jak best in covid je totálně stupidní a je to vyloženě jako takový gaslighting český, český, českého národa před volbama. Jako tvrdit, že jsme na tom absolutně skvěle a hlavně gaslighting českého národa před volbama, když my můžeme očekávat, že se ta situace ve, ve skutečnosti zhorší. Protože ačkoliv máme nešpatný to očkování a já bych očekával, že momentálně i to očkování ještě poroste právě s tím novým školním rokem, protože lidi budou potažmo motivování právě se nechat ještě očkovat, tak si myslím, že my teprve začínáme ty věci, co ostatní lidé prožívají z trochu jako předčasný, předčasný jako formě. Takže jako myslím si, že říkat, říkat, že jsme jako nejlepší v něčem takovémhle je značně, ale jako značně, značně mimo, protože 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 to ani nemá být přesný, to je ta důležitá věc, to ani nemá být pokus o nějaký přesný zachycení reality. Jediný, co to je, je, před, je to předvolební prezentace toho, že on ve skutečnosti je silnej, dobrej vůdce, který dokáže zajistit ty věci, aby jsme prostě prožili krásně všechno nádherně a úžasně. No to je jediný, k čemu to slouží. Jo, jako tady, tady on se nesnaží, on se nesnaží skutečně říkat pravdu, nebo ne, že by si myslel, že to tak je. On musí znát tu realitu a tudíž jako jediný, proč tohle to dělá, je prostě gaslight. Prostě tvrdit jednu věc, ačkoliv veškerý fakta směřují úplně jinam a prostě věřit, že v tu chvíli jako způsobíte pochybnosti v těch lidech. Protože to bude říkat s takovým sebevědomím, že prostě znejistí i ty lidi, kteří ví, že říkáte hovadinu. Jo, to je taková to je klasická jako metoda těch, těch, těch jako dobrých, no jako ne, dobrých hlářů, ale prostě jako manipulátora. Protože mnoho řekněme takhle mnoho chytrých lidí bude pochybovat. Mnoho chytrých lidí bude pochybovat o mnoho různých věcech, jestli se pamatují správně data a tak dále. Když něco budete vehementně tvrdit, když něco budete vehementně tvrdit, že je nějakým způsobem, tak tím znejistíte kohokoliv, kdo je prostě kdo je znejistitelný, což je prostě jako člověk, který přemýšlí o věcech. Takže to je jako dobrá metoda, jak tady tohleto, jak, jak vlastně ovlivnit dále volby. Jo, to je prostě to, že, že najednou z ničeho se člověk zasekne a jako nepamatuju si teda blbě a to radši jdu zkontrolovat, čímž už zaměstnáte tu opozici za tím, co vy si děláte, co chcete. Takže to je to, co v tuhle tu chvíli podle mě dělá. Není možný, že by si myslel prostě ty hovadiny, který tvrdí, protože ty hovadiny, který tvrdí, jsou prostě totálně stupidní.